Představím vám teď dva své jazzové kamarády. Je to vynikající kontrabasista, pedagog, skladatel a také kapelník Petr Kořínek, konečně jeho syn Honza, právem u kontrabasu dokazuje, že jablko nepadá, nebo zde nepadlo daleko od stromu. A pak je to neunavný propagátor jazzu, vydavatel, hledač, skutečný hledač talentů, kterým umožňuje potom natáčet první snímky. Je to Jaroslav Kočárek z Jazz Art Production z Jablonce nad Nisou. To jsou jen. Hoši, když jsem mluvil o hledačství hned v úvodu tohoto vlastně jazzového setkání, v čem je pro vás třeba tento koncert přínosem a objevem? Pro mě je to konstatování vlastně, že vzniká jakási symbioza dvou hudebních rovin, minimálně dvou teda, na vysoké úrovni. Na vysoké úrovni opravdu, protože tyhle ti muzikanti všichni jsou vzdělání velmi dobře a všichni mají i jazzové cítění, což nebývá zrovna zvykem. A Jaroslave, pro tebe, co vydavatele, konečně za chvíli budeme křtít jejich první CDčko, za které ty můžeš. No já si myslím, že je to radost vidět mladý muzikanty hrát takhle výborně jazz a nejen jazz. I tu fúzi s tou vážnou muzikou. Myslím si, že je to radost a radost snad pro nás, pro všechny. A já teď uvedu další kompozici, která je tentokrát od Miles Davise a má název Seven Steps to Heaven, Epoch Quartet. Thank you.
Závěrečná skladba od Jana Kučery má název To je ale veselý den. A já se s vámi ještě rozloučím úryvkem jedné Kainarovy básně, která říká: Hudba se mstí, hudba se mstí. A kdo ji neslyší, vnímá svůj život jen jako praskot své vlastní ucpané lebky. Přátelé, přemýšlejme o tom. Dobrou noc.